použij na. Základně jsou trosky, vypadá to tady jako v pekle. Moment, mám něco nového skrytu. Zkontroluji to. Jednotko jedna, tak máme živého, je to mariňák. Slyšíte mě? Jste v pořádku? Slyšíte mě? Jednotko jedna, jednotka v Zulu, připravte lékařský tým. Potvrzuji, našli jste první oběť? Ano pane, je mrtvý. Dobrá práce, jednotko jedna. Co doktor Bedruger? Nenašli jsme ho, pane.